No ještě kousek pošahej, tak zase zpátky, jestli jsou to její prstíky, nebo nejsou to její prstíky. Tak, dáma... Ostříhané, jsou ostříhané. Dáma číslo 3, poprosím. Oni se spíš ale holí nestříhají. Tak, ano, dál. Tak a zase zpátky, ošahej. Teď prosím, dáma číslo 3, ano. Tak, stačilo by. Tak, dáma číslo 4. Ošahej. Přijde se mamku někde? Tak, zpátky, ano, to by stačilo. Teď, dáma číslo 5. Ty neoholila nohy? Ne, tady. Tak, dál, dáma číslo 7. Já to budu dělat takhle. Každá nemá. Tak, dáma číslo 8. Hej, to je moc málo. A dáma číslo 9. No pošahej, pořádně pošahej si. No, to můžeš klidně aj víš. A milí ženichu, která byla svoje nevěsta, dáma číslo 1, dáma číslo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a nebo 9. A teď si toho hochu. Já bych zkusil ještě 1, 2, jo? 1, 2, tak to jdeme zkusit, ano. Ano. Dáma číslo 1, znova. Stačilo by, ano. To není. Dáma číslo 2. Myslím, že s nohami nemá zkušenost. Ještě že začala na prsa do dlouho.